Takže ahoj, čau čau, já vás tady zdravím u dalšího videjka z téhle série Farming Simulator 22 single player mapa Carlsen Farm. Vítejte tady, vítejte, pokračuju tady ve sklizni té řepky. Dneska už to dodělám, pokud ne tady na tom půlhodinovém videjku, tak určitě za kamerou už to pak dodělám, nebo nějaký timelapse, kdy už bych se vrhnul zase na něco jiného. Už to dělám celkem dlouho, ale ono to pole není zrovna moc malý. A jelikož to střídám ještě s těma 19kama a se streamama, takže ono to docela trvá. A nepřáli jste si, abych dělal moc věcí za kamerou, takže jsme stáli na tom poli, je to zakázka. Zakázka je za to 31 000 plus ještě asi něco navíc komody, takže předpokládám třeba 35 000, což je docela pěkný, to se mě bude hodit. Pak je tady nějaký balíkování, obdělávání, to bych si ještě tak pak udělal, že bych si vypůjčil ty stroje. Mohli bychom to udělat. Takže bychom když tak dělali to. Uvidíme, ono je 17 hodin, takže možná, že budu přetáčet do nového dne. Je tam potřeba ještě na našem poli tady udělat kultivaci. No ještě práce možná bude, asi nejdřív udělám naše pole, než bych lítnul na další zakázku. Tak já to ještě vezmu tudy, pak udělám průsek a budeme to lítat, jak jsme zvyklí. Jinak děkuju moc za podporu, kterou mě dáváte, ať už na streamech, nebo i tady na videích, v komentářích a lajkama. Děkuju moc, je to fakt super. Poslední dobou i na těch streamech chodí kupa lidí a kupa lajků. Včera byla akce, že jste rozhodovali vy, jak dlouhý bude stream. Bylo tam 217 lajků, takže to bylo do půlnoci a asi 7 minut. Trošku jsme to i přetáhli se Zipem, ale to už bylo jenom o pár minutek, takže jsem rád, že jsem tuhle, nechci říct challenge, ale tuhle takovou výzvu, že jsem ji splnil. Tak nějak jsem s tím počítal, že by to mohlo být do půlnoci. A takže bylo to super, bylo to fakt super, přes 200 lajků, kopecka. Čumím jako blázen. No a vymyslíme zase něco jiného příště. Čeká nás ještě soutěž, nevím ještě proti komu, ale budeme nakládat řepu. Dáme třeba, kdo dřív naloží 200 000 litrů řepy do vleků. Uvidíme, něco takového bych si představoval. No, plus nějaký jiný soutěže. Chystám videjko, kde vyjde nový merch o hrníčkách. To bude v následující dny. Možná, že to vyjde i dřív než tejto video. Řeknu nějaké informace o tom, tak ty hrníčky už zůstanou, to je finálová verze. Nebude to jak s mikinama, že na to bude třeba 3 týdny nebo měsíc, že si to budete moc objednat a pak to zmizí. Už to zůstane na pořád. Bude to takový náš stálej merch. Další informace, myslím si, že možná to videjko, to merči už bude vydaný, než bude tady ten stream, než tady to video. No, takže jdeme tady na 270 stupňů, ať to máme trošku rovný. Kdo neumí udělat rovný průseky, tak tady dole na té minibatce máte 270 stupňů, že jedu. Je to něco jakoby na GPSku, že jo, souřadnice jakoby. Takže když pojedete 90, 180, 270 a 360, no, a už to skočí třeba na 0, tak podle toho můžete dělat rovný průseky, kdo nevíte. Doufám, že je slyšet i hudba trošku. Jsem to zase s tím hrál, kde jsem něco poslouchal, takže to nemám nastavené jako obvykle. Doufám, že něco tam slyšet bude. No jinak,
jsme dodělali konečně na streamu to velký pole řepy. Jsem za to rád, docela jsme na to máky, bylo nás 7 na serveru, takže to bylo super, bývalo to jako bázen. Ještě nám zbývají dvě ty malý, ale to už bude easy peasy. Doufám, že se máte dobře, lidi. Že se máte dobře, že jste zdraví. Někteří píšete, že ne, že jste třeba po operacích, tak ať se dobře léčíte. A co bych chtěl ještě tady na té farmě? Máme srpen, do konce roku bych chtěl navýšit ještě ty ovce a slepice a zase jeme tady z nějaký ječmen nebo pšenice nebo něco takového, abychom měli slámu a mohli bychom rozjet kravičky plus udělat nějaký ještě louky přikoupit, protože se nám seno i ta siláž bude hodit. A čeká se ještě tady na šestku, by měl dozrát. Jo, je to tady v poslední fázi, měl by dozrát právě čirok, ten čirokem bych krmil ty slepice, tam můžete jak pšenicí, tak i právě čirokem, což je super, nebudu muset čekat. A mám stažený mod na pelety, že tam navozíte slámu a seno, že vám to dělá pelety, je tam myslím ještě i štěpka, ale tu asi dělat nebudu. Takže to bych si chtěl postavit a mám tady i třídičku na brambory. Bych chtěl taky rozjet, docela zajímavý, na muťáku asi bychom to taky mohli udělat, ale nikomu se s těma paletama moc nechce dělat. Teďka tam máme asi 100, 150 palet cukru, budu to muset naložit a prodat, až bude cena dobrá. Takže to bude taky žužo, to mě bude strašně bavit. Ne, tak třeba tři vleky mě asi budou bavit, pak už mě to moc bavit nebude. No. Tak 80%, já tam pak hodím zaměstnance, jak to může vysypat, pojedu asi i to odvíz, protože to akorát dá, možná ještě zbyde. Doufám, že už to konečně dodělám, no tady to už se zmenšuje, takže to mělo být v pohodě, to bych měl tady za tu půl hodinku dodělat. Protože jak pak vyjedu z té brány zase. Kam tam trošku fugu na té liště. To neseká úplně rovně. Tak, super čupr. No, 70% mě ani nevysype celý. Budu muset letět jako blázen. Pojď, vytáhni tu roudu. No, zbylo mu 28%, uvidíme, jestli to stihnu, asi jo, protože on se stejně zastaví. Protože jsem tady udělal ten průsek, takže tady má jenom kousek na sklizení, takže on se již tak zastaví. Tu máme stíhačku. Myslím si, že jedu s předposledním vlkem, že by to pak už mohlo na ten poslední vlek dát. A pěknou čepici. Ten výjezd. Jinak, kdo hrajete tady tu mapu, tak jim můžete třeba napsat, jestli už máte rozjetou pořádně živočišnou.
Jak to tam vypadá u těch krav? Prasata asi nebudu rozjíždět, protože oni tam jsou jenom na té pastvě a ono to nedává močku, takže prasata tam asi rozjíždět nebudu. Okay, minibus, minibus. Minibus. Tady ta velká plocha, kde můžete si postavit svoji velkou farmu, ono to je v podstatě rovný, takže vás to nebude nějak limitovat terénem. Hnedka vedle bioplynka, takže docela výhodný místo na postavení. Třeba jednou taky postavíme takovou farmu tady. Jak oni jsou tady blízko i velký pole, takže tady už by se dalo jezdit i nějakýma velkýma kombajnama. Jsem platil jak divočák. Tak uvidíme, kolik nám to hodí splněno ze zakázky. Jestli to vůbec ukáže, minule to myslím ukázal. Říkám poslední vlek si myslím, nebo že pojedu pro poslední vlek teďka. Je to konečně hotový. No je 5 hodin, než to děláme, já si myslím, že bude takových 18, jo, 6 hodin, že bude večer a první den v práci na to, že jsme se sem přistěhovali, si myslím, že to bude možná stačit. Bychom přetočili noc. Ráno bychom se zase mohli věnovat tady. Pracím. Jo, tady je vyrostlá pšenice, nevím, proč to není hozená zakázka na tu 25, což je jako fakt škoda. Jasný velký pole. Takže to mě docela jaksi tak si mrzí. Ale bohužel s tím nic neudělám. Mám tady na to, na těch víc zakázek, aby bylo. Mám tady i ten refresh. Jo, new contract. Ale bohužel no. To dám, tak to prostě nic neudělá. Uvidíme, jak přetočíme ten čas, jestli už by tam mohla naskočit. A nebo zmizí, no. Buď a nebo. Tak, letíme. No, ten kombajn už asi stojí, to vypadá. Já jsem neviděl, že zaměstnanec přestal pracovat, jsem si to nevšiml. Aspoň to dosečem samé. Nedá nic dělat. Stavíme tady v tínku. Tam nemáme pak teplo. Zaměstnanec utek a nechal mě tady kombajn radši. To mu nechtělo dělat. To je pracovní morálka. Utek a nebude dělat. Zase 270 stupňů, dáme si průsek a už mapku nebudeme potřebovat.
potřebka. Kolik máme tu půjčku? 140 tisíc. Přemýšlím, jestli udělat nějaký skleníky, aby to přes zimu aspoň něco málo vydělalo. Protože asi tuhle zimu toho moc nezarobím. Maximálně tam dovezu nějaký krmivo tam ovečkám v zimě. Já jsem se chtěl kouknout i na počasí, jestli má nějak pršet. Září má pršet nějak. Prosinec, leden, únor. Uvidíme no, já jsem ten season moc nehrál. Takže to je pro mě taková premiéra. Uvidíme, jak mi to samozřejmě půjde. Budu rád, že napíšete třeba, když tam budu dělat něco blbě, ale asi největší problém u mě bude sušení se, ne? Zajímalo by mě, když prší a máte balík trávy venku, tady když ho mám třeba přichystaný u ovčí pastviny, jestli ta tráva bude mizet, protože bych si když tak ty balíky převezl někde bokem a pak si je tam vždycky dovezl. Tak, what might, jasně, no, tak tam, já tam mám položený balíky na tom triggeru, takže oni si vždycky, když něco ubyde, tak si to zase doplnějí. Ale právě nevím, jestli, když bude pršet, jestli něco zmizí, no. Vím, že to, nebo v 19. fungovalo, že když jste to měli, třeba to seno nebo trávu, normálně na louce, a ještě jste to neměli asi ani zabalíkovaný, to nevím teďka přímo. Tak vlastně vám trošku zmizelo vždycky. Že nevím, jak to chodí tedy, takže jestli někdo hrajete Seasons, můžete mě poradit, jestli si ty balíky mám radši uklidit nebo ne. Jsem se na to ptal, když jsem je tam dával, nikdo jste mě neodpověděl. Tak, hodím tam zaměstnance. Brigádníka. Přišel se svíst, tak mu to počínu na chvilku do ruky, mílo jen. Ten s New Hollandama umí, když tady jezdí u nás ve vesnici. Se ani nestihnu vysypat 90, no. Zakázka na poli 17 z 96% dokončil. Rád, že to stihnu tejto pole už do konce tejto videa. Ani to není špinavý, ty vole, čistota úplně ideální, ty vole, vyčištěný do eňoňu. Vole, to se teda pěkně umíš otáčet, co musí nechat. Tak, zaběhneme tady, než tady začne dělat nějakou divočinu. Vezmeme to do svých rukou. Rovný jak když střelíš. Jo, tady hřebce bude za chvíli i zdát. Tak jinak, už kupa z vás mě píšete na streamu, že už u vás je požních. Samozřejmě asi ještě budou čekat takové věci, jako jsou sojí boby, ale ty jsou až na podzim.
Že doufám, že jste si to i užili, že jste se svezli s čím jste chtěli. Já bych se chtěl ještě svíst v X9, ale... Nejblíž u nás jezdí tady někde v Hradci Králové a když člověk neví přesně kde, tak je to trošku složitější. Často tady píšete, že jste se svezli a tak, ale... Vy byste napsali, hele, přijď za mnou. To ne. Dáme tady ten pás. Ten na 1000 euro. Já jsem se chtěl podívat, budu potřebovat kultivátor. Můžeme se na ní mrknout. Třeba 5 metrovky tady nějaký jsou. 5,8 metrů, 320 HPček. No, myslím, že to uveze ten můj traktor. 300, no. To je takový oprsa korejské ženy. To je nějaký disky. 5 metrovka, 6 metrů. Velký. Tady tu 6 metrovku možná. Dotační brány to asi vůbec. Asi tu 6 metrovku, no. Ty to už asi neuvezu. 320, no, je to takový hraniční, no. Ten skládací, ten je dobrý, ten co měl. O, tady to, 6 metrovku. No, ježišmarja. Jsem moc dlouho kochal, ty vole. Jste mě nemohli říct, vidět. Bacha, máš tam šáší. Jako musím říct, že když udělám ty průseky, že mě to jako fakt docela teďka vychází, že nedělám hubený pruhy. To skoro jak na GPSku, ty vole. Ale to je jenom takový trošku malý hubeníčko. Jsem měl velký oči, ty. Takže budeme potřebovat tady ten kultivátor. Já se ještě podívám, jestli není potřeba to pole zorat. 23. Ty asi jo, to ne, dobrý. To je super. Akorát ta šestka bude potřebovat zorat. Takže nás bude čekat pluh, to mě opravdu moc nebaví, takže tam si možná hodíme zaměstnance. A jo, to především nebude z ráno. To je 70 a jeden bomby. Není čas, ztrácet čas. Holandský řízek. Nevěděl jsem, jestli nepustím dneska streamek místo tady toho videa, ale už dneska vyšel, jakože dneska středa, tak dneska vyšel timelapse z 19, tak myslím. Mám pocit. Možná z 20, já už teďka ani nevím. Tak jsem si říkal asi, aby nevyšlo video, ještě stream v podstatě ve stejnou dobu. Tak jsem řekl, že vám to tady natočím dnešní práci. By bylo co do prázdného dne. Jak dneska hlásej strašný hice, doufám, že budete u vody někde, že se nebudete pařit na slunku v práci.
Sopice. To máme koupené? No, máme koupené. Čičirok. Doufám, že až přetočím čas, bude sekpen září, že ten čirok se sklízí v září. Mohu ty sopice zrovna rozjet. Mám zase nějaký příjem. Nějaký čičirok si nechám a zbytek prodám, ať mám peníze, ať si můžu pořídit ten kultivátor a budu potřeba secí stroj, ten si možná letos ještě pronajmu, protože já ten mít nebudu. To jsou úplně jiný pálky, secí stroje. No, třeba ten potting, prostě 140 000 nebo ten kůň, já bych vzal. No, jeden nebo druhý, to už je pak jedno. Počkej, ještě se podívám, jak jsou na tom výkonnostně. Bych je utáhl vůbec. 210, 270 utáhnu oba dva, takže buď vezmu ten pottinger nebo kuňák. To je kolem 100, 120 tisíc. Bych si ho asi jenom pronajmu. Zasel bych si to, protože to budu set na podzim. Hodím tam ječmen. Hodím tam ječmen a hodil bych tam asi řepku nebo něco. Už jsem to plánoval, teď si to moc nepamatuju, já se pak musím podívat. Ještě jsem to chtěl dát. Měl víc slámy. Teďka nevím, co jsem takové to zase. Budu potřebovat, určitě budu potřebovat třeba ječmen na ty slepice. Budu potřebovat slámu. Abych mohl rozjet i ty krávy. Takže minimálně na jedno z toho zaseju něco. Asi bych to zasel na jedno, když už to bude půjčený, asi to nemůžu půjčovat, nemusím půjčovat dvakrát, to bude možná rozumět. Nějakou přepajitnu, když jsme dělali teď. No, no. Co tam zase? Přemýšlím, co tam zase. Tam nemáme jenom třeba dvě pole ječmene. Už on sype nejvíc, no. Ne, hodíme tam řepku, ať mám nějakou různorodou úrodu v silu. A když tady máme ty zakázky na dodání, tak... Můžeme tady trošičku pracovat s těma zakázkama. Já bych toho využíval. Takže zasel bych tam ječmen a zasel bych tam i řepku, ty se můžou set na podzim, takže to tam šoupneme. Budeme se tomu věnovat, já bych skultivoval určitě 23, počkal bych, jak vyroste ta šestka a hned jak se to sklidí, tak prostě dáme zaměstnance na orbu. Tam nebudu to ani moučovat, bude rovnou prostě dělat orbu a já to pak. To tady pak zase jo. Jsem tady zase Miu, brigádníka. Až 42%, jo, ono se mi to možná ani nevejde do toho velkou tyhle. Tak pojď Miu, vyndej rogu, jdem na to. Budeme muset svítit. Tak
Čapka se nám už dělá, tak to tady trošku dáme jak. Ať to trošku vypadá. No, tady už asi průsek nebudu dělat, budu tady jezdit sem a tam. To se asi nevyplatí. Tyhle z té špici. No, už vím, že to asi nedoděláme tady v tom videjku, takže bych to dělal zase nějaký jiný, nebo scream. Nebo timelapse. Takže nám půl hodinka utekla jako voda. No, mohl bych zkusit udělat takhle nějaký videjko, že bych vítnul na fanouškovský Discord. Aspoň taková zkouška, jestli by někdo nezlobil, že bychom byli spojený takhle i někdy s fanouškama. Ale jsou trošku obavy, ale aspoň to můžu vyzkoušet takhle do videjka. Že to můžeme průbnout, kdyby někdo chtěl přijít na pokec. Uvidím, že jsou lidi trošku rozumný, ale je to prostě internet, člověk to musí takhle vrát. No, takže já vám moc děkuju, že jste se podívali na tato videjko, samozřejmě jestli se vám videjko bude líbit, budu rád, když tam hodíte lajčík a nemáte ještě odběr, jasné. A podpora mě, děkuju i všem členům tohoto kanálu, to jsou Démonci, Pavel Vojta, Dodo, Pavel Švejker, Jira, David, Tomáš Cintua, CZ Pharma 3, Jurko, Romčo Borovička, Michal Schreiber, Pardubické zajímavosti Tomáš Felger, Joser a Démoni Tomáš Hes, Martin Šedina, Tomáš Kistlinger, Josef Kryzan, Dave Škuta, Lukáš V8 a Juraj Šutka, David Krátký a Jirka Siruček, to jsou Démoni všech démonů. Děkuju i vám za podporu, moc si toho vážím, díky moc. Moc za podporu, strašně si to vážím a mějte hezký den, užijte si to, jelikož videa vycházejí teď kolem 12. hodiny, tyhle sty. Tak vám přeju, ať máte hezký den, pokud jste v práci, ať vám to uteče, kdybyste se náhodou dívali v práci na to videjko, což byste asi neměli, měli byste asi pracovat, že jo? Že jo, Richie? To je samozřejmě vtipek. Lidi, mějte se krásně, děkuji vám za shlídnutí, děkuji vám za komentáře, za lajky a uvidíme se zase u nějakého videjka, streamu nebo pokecu. Mějte se krásně a čau lidi.